Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je kandidát na prezidenta, pan poslanec Jaroslav Bašta. Já ho tady vítám a přeji dobrý večer. Není u mě ve studiu, jsme po Skypeu. Takže ještě jednou vítejte a dobrý večer. Dobrý večer. Pane Bašto, vy jste oficiálně byl ohlášen kandidátem na prezidenta do lednových voleb SPD. Jak k tomu došlo? Vy jste projevil zájem, že byste šel kandidovat, nebo jak k tomu vůbec došlo, že jste se stal kandidátem, oficiálním kandidátem SPD? SPD hledalo nějakého kandidáta, který by mohl dostatečně reprezentovat nejenom hnutí, ale také hodnoty, které hnutí zastává. A nakonec se vedení SPD shodlo na tom, že bych to mohl být, měl být já, právě kvůli vlastně mé minulosti a kvalifikaci, kterou mám. To znamená, že tam se o vás hlasovalo na nějakém politickém grémiu, nebo to odhlasovalo jenom vedení SPD? Ne, tam to bylo v několika fázích. Nejprve se o tom domlouvalo vedení SPD, pak oslovili mě, jestli s tím souhlasím. Já jsem na to kývl. A potom o tom hlasoval poslanecký klub, protože k tomu, abych mohl oficiálně kandidovat a nemusel schánět voličské hlasy na náměstích nebo hlasy pro kandidaturu na náměstích, tak je zapotřebí 20 poslanců, což je přesně klub SPD. A nakonec 10. září se sešlo grémium a myslím, že to bylo 256 lidí, kteří tedy hlasovali o tom, že tím kandidátem na prezidenta budu já. Byl tam nějaký protikandidát? Nebyl žádný protikandidát a bylo to jednomyslné rozhodnutí. Lidi vás moc neznají, co se týče vaší minulosti, takže já bych vás teď poprosil, abyste tak v krátkosti, ne do podrobnosti, ale v krátkosti pronesl takové své curriculum vitae, protože my víme, že jste byl chartista, ale co jste dělal předtím a potom, takže takové krátké jako zhodnocení toho vašeho bohatého dlouhého života. Tak, já jsem vlastně do politiky vstoupil, když jsem přišel na univerzitu, na filozofické fakultě v roce 67-68, kdy v 68. roce jsem se vlastně stal členem předsednictva Akademické rady studentů a zároveň jsem byl v průběhu podzimu 68 a jara 69 ve všech stávkových výborech, které byly, a k srpnu 69, kdy byly velké protesty v Praze, tak jsme připravili velké množství letáků, které právě protestovaly proti okupaci. Povedlo se to, bylo jich dohromady přes 200 tisíc, bylo to vlastně největší taková akce v té době tohoto typu vůbec. A pak mě kvůli tomuhle, protože se to samozřejmě nějak proláklo, STB to začalo vyšetřovat, takže mě v lednu 70 zatkli, jako šel jsem do vyšetřovací vazby. V roce 71 mě odsoudili za podvracení republiky na 2,5 roku. Odseděl jsem si to, ten zbytek trestu, na Borech.
Pak jsem se vrátil, chvíli jsem pracoval na archeologických výzkumech, protože jsem původně studoval historickou archeologii. No a protože z mnoha důvodů, že jsem tam mohl být jenom jako brigádník a tak, tak jsem pak šel stavět mosty. A u těch staveb mostů jsem vydržel 17 let až do roku 90, v začátku roku 90, ale mezi tím jsem byl činný v disentu, patřil jsem k jedním z prvních signatářů Charty 77, tu jsem vlastně podepsal o Vánocích roku 76, čili ještě předtím, než oficiálně tedy vyšla, takže jsem mezi těmi prvními 242 signatáři. A jako samozřejmě jsem v té době byl porůzno tak vyslýchán, občas jsem strávil noc v celé předběžného zadržení a tak podobně, tak jako to bylo v té době typické. Mezitím ale ještě k té stavbě mostu jsem si přibral archeologické výzkumy se svou ženou Darou, a takže vlastně celá 80. léta jsem se pak už víc než disentu věnoval té archeologii. Když přišel listopad 89, tak jsem se chtěl vrátit. Dokonce jsem vyhrál konkurs na ředitele muzea, ale místo toho jsem nastoupil tenkrát na v tehdejší federální československý ministerstvo vnitra jako ředitel protiteroristického odboru. Byl jsem v té službě, to byl předchůdce dnešní BISKY, tenkrát se to jmenovalo Úřad na ochranu ústavy a demokracie, no, tak to dostávalo ještě nějaká další jména. Tak jsem tam postoupil až na náměstka ředitele, byl jsem náměstek ředitele pro výkon. Pak jsem se dostal do rozporu s tehdejším vedením ministerstva vnitra, především s Janem Rumlem. Vyhodili mě, když s krásným zdůvodněním, že jsem bez svolení svého nadřízeného sdělil věci, které se týkaly státního tajemství prezidentovi republiky, a naopátku mě zase tehdejší předsednictvo federálního shromáždění zvolilo předsedou takzvané lustrační komise, která byla podle lustračního zákona. To jsem dělal zhruba rok, tedy od listopadu 91 do konce federace, čili do prosince 90-92. Pak jsem chvíli podnikal s kolegy, jsme dělali konstrukce z oceli a ze skla, a pak jsem začal fungovat v rámci sociální demokracie, nebo lépe řečeno s Milošem Zemanem, abych byl tedy úplně přesný, který mě tam přivedl. Stal se v roce 96, jsem se stal poslancem, v roce 98 ministrem, v roce 2000 velvyslancem v Rusku, kde jsem byl 5 let. Když jsem se vrátil, tak jsem dělal mezi rokem 2005 a 2007 náměstka ministra zahraničních věcí, dokonce pod třema ministrama, a pak jsem byl velvyslancem České republiky na Ukrajině, a pak jsem šel do penze, začal jsem psát knížky, posléze politické komentáře, a nakonec v loni v roce 91 jsem se stal znovu poslancem za SPD. Takže to je tak ve stručnosti mé curriculum vitae, takže
Když jsme se bavili na poslaneckém klubu o mém životě a o tomhle, tak jsem si dělal legraci z toho, že jednu starou klasickou kvalifikaci na prezidenta mám, protože jsem seděl za politiku, za podvracení republiky, což se týkalo mimo Václava Klause a Miloše Zemana všech prezidentů počínaje. Někteří z nich, jako Tomáš Masaryk nebo Edvard Beneš, byli pouze odsouzeni v nepřítomnosti, ale všichni ostatní, kteří přišli po nich, tak měli nějakou zkušenost s vězením. Ať už se to týkalo komunistických prezidentů, čili Gottwalda Zápotockého, Novotného, a pak Ludvíka Svobody a samozřejmě Gustáva Husáka a pak také Václava Havla. Jenom mimochodem, ty knížky, které jste psal, tak jsou fantastické, protože to jsou všechno s historickým tématem knížky a vycházíte ze svých zkušeností archeologa, ze svých zkušeností historika. Takže já jsem je tady některé ty knížky četl, myslím, že dvě jsem tady četl. Takže to je jenom tak na okraj, že jsou to opravdu pěkné knížky. Ale teďka by mě zajímalo ta vaše diplomatická minulost. Vy jste říkali, že jste byl 5 let v Rusku, potom s přestávkou i 5 let na Ukrajině. Jak vzpomínáte na těch 5 let v té Moskvě a na 5 let v Kyjevě? V Kyjevě jsem nebyl 5 let, v Kyjevě jsem byl 3 roky, protože jsem pak šel, já jsem tam vydržel jenom do penze. Ale samozřejmě mým úkolem v obou zemích, v Rusku teda víc, protože tam ještě jsem odcházel se 3 základními úkoly, zlepšit vztahy, vymoct z Rusů dluh a pomoct českému exportu našim firmám, což se mi všechny 3 úkoly, všechny 3 zadání se mi povedlo splnit. Já jsem v podstatě, když to tak vemu, tak jsem se věnoval především ekonomické diplomacii, což znamenalo třeba v tom Rusku, že když jsem tam přišel, tak jsem zjistil, že asi 85% všech obchodů, ať už se týkají čehokoliv na území Ruské federace, jde přes Moskvu a jako prodělávají na tom, jak ty ruské regiony, tak naše firmy. Tak místo toho jsem se snažil, aby se ty vztahy navázaly napřímo. Takže jsem jezdil po všech těch ruských regionech. Nakonec jsem jich navštívil přes 60, což, jak mě pak ujišťovali Rusové, byl svým způsobem rekord, že o něco málo více to povedlo pouze jednomu, tuším, že polskému velvyslanci, ale ten tam byl 10 let. Takže jako povedlo se mi zvednout vlastně objem českého exportu asi 3x nebo 4x, než to bylo, než když jsem tam přišel. Já taky ale vím. To bylo podobný a když jsem byl tím náměstkem ministra zahraničí, tak jsem měl taky na starosti tyto věci a řekl bych, že prostě tu východní polovinu země koule. Tak jestli se nemýlím, tak vy jste byl vyslancem ještě v nějaké postsovětské zemi, Tadžikistánu? Když jsem byl v Moskvě, tak jsem měl, ono se tomu říká koakreditace, protože jsem tam nebyl rezidentní velvyslanec, ale z toho z diplomatického hlediska jsem ty země měl na starosti z té Moskvy. Takže to byla Střední Asie, kde jsem byl akreditován jako velvyslanec v Kazachstánu, Kyrgyzstánu a Turkmenistánu.
A samozřejmě, že jsem všechny ty tři republiky navštěvoval se stejným účelem, pomáhal jsem našim firmám. Musím říct, že tam to bylo poněkud složitější než v té Ruské federaci, ale taky se dařilo. Tak já vím, že vy jste právě už jako důchodce psal ty skvělé knížky a pokračovali se s vaší manželkou, která je také archeoložka. No, jestli se nepletu, tak Dara byla šéfovou západočeských archeologů. Bylo to tak? Byla vedoucí archeologického oddělení původně západočeského, pak teda plzeňského muzea. A pak byla, než se mi vytáhl do té Moskvy, tak pak byla na stejné funkci muzeu hlavního města Prahy. Takže jako ona má za sebou velmi dlouhé období archeologické práce, hlavně v západních Čechách, ale taky v Praze. Pochlubte se, jaký je váš největší archeologický nález? Tam je to těžké říci, protože já jsem byl v tomhle trochu atypický. Já tím, že jsem tu archeologii v průběhu těch 80. let mohl dělat jenom de facto jenom o víkendech, že jo, a se ženou, která teda chudák celý týden dělala v muzeu, případně na archeologických vykopávkách, a pak musela někam do terénu ještě se mnou, tak tam to bylo, tak jsem si vymyslel novou metodu. Prostě jsem si uvědomil, že v krajině jsou takzvané strategické polohy, které vojáci využívali od pravěku. To znamená různé kopce, ostrožny, někdy obyčejné skalky, prostě tam, kde ve středověku stavěli hrady nebo tvrze, tak v pravěku se stavěli hradiště, případně se tomu pak říkalo neopevněná vyšina sídliště, no oni nebyli neopevněn, oni spíš byli lehce opevněn a tak. Takže my jsme se soustředili na to, že jsme systematicky procházeli krajinu, v tomhle případě jako naprosto logicky povodí jednotlivých řek. Začínali jsme na řece Střele, kterou miluju od mládí, protože jsem tam jezdil na vandry, že jo, s kamarádama a tak. A pak Uterským potokem a nakonec po řece Radbuze a na nějakých dalších věcech. A povedlo se nám naprosto překreslit archeologické mapy, protože jsme našli spoustu do té doby neznámých hradišť a výšinných sídlišť. A když už se ptáte na to, co považuji za svůj největší objev, tak to je hradiště u Darmyšle, což je přesně na rozhraní okresu Domažlice a okresu Tachov v Sedmihoří, protože to bylo někdy kolem rok po roce 1650 před naším letopočtem největší hradiště v celé střední Evropě. A ten důvod, jako tím mám na mysli ty příbuzné kultury, to znamená, jako to jsou Čechy, Morava, Rakousko, Bavorsko, dokonce až do Švýcarska to zasahovalo. A ku podivu, prostě to největší, který vůbec bylo, tak bylo právě tam na tom rozhraní dnešních okresů v Sedmihoří, což je
ten název mate, ono těch kopců není 7, ale 14, ale je fakt, že když se na to koukáte z různých úhlů, tak i většinou vidíte 7. Proto dostalo tenhle název. A to hradiště tam vzniklo kvůli tomu, že dole, to je taková, to Sedmihoří je taková podkova a uvnitř té podkovy teče potok, byly tam, jsou tam a byly tam nějaké rybníky, ale jak zjistili geologové, tak je tam výskyt kasiteritu, což je cínová ruda. A právě na tom počátku doby bronzové, oni to zjistili, a protože hned na kopci vedle byly ložiska měděných rud, tak zřejmě kvůli tomu vyrostlo to veliké asi 12-hektarové hradiště na tom vrchu u té Darmyšle. No. Tak, teď se vrátíme, děkuju za odpovědi, a teď se vrátíme k tomu, proč tady dneska jsme, kvůli tomu té kandidatuře. Úplně první otázka. Co na vaší kandidaturu říkala vaše žena? To se radši neptejte, protože ona nejdřív byla pevně přesvědčená, že na prezidenta můžou kandidovat pouze lidé, které naprosto přesně charakterizoval Miloš Zeman, že, který myslím, že nejmírnější termín byly excentrici nebo něco, a pak mluvil něco o bláznech nebo o něčem takovém. No právě, já vás znám leta jako velice moudrého člověka. Tak ale jako v tomhle případě to bylo malinko jinak, protože jestliže tedy mě o to požádají lidi, kterých si vážím, a v jejich týmu ve sněmovně jsem a zastávám podobné názory, tak to člověk, který je jako já, který vlastně se věnuje politice většinu svého života, tak prostě pochopí, že jako něco podobného se nedá odmítnout. Navíc je mi zcela jasný, že když chci pomoci své zemi a svým spoluobčanům, tak prostě post hlavy státu k tomu dává samozřejmě daleko větší možnosti než třeba pozice poslance jednoho ze 200 poslanců v parlamentu. Teď si vezměme si hypoteticky, že jste byl zvolen prezidentem republiky. Teď máme tady obrovskou, ale obrovskou hrozící energetickou krizi, nejenom u nás, ale v celé Evropě. A jediná šance, jak bychom se z toho mohli dostat, jít cestou, jakou šlo třeba Rakousko nebo Bulharsko, ale i Německo, ty mají bilaterální smlouvy s Ruskou federací. Rakousko třeba taky. Ano, Rakousko. Kdybyste byl ve funkci prezidenta, inicioval byste, nebo vy, prezident nemá rozhodující moc, nejsme prezidentský stát, ale inicioval byste váhou své osobnosti a svého úřadu takováto jednání, abychom uzavřeli i my jako Česká republika, protože my jsme snad jediný stát v Evropské unii, který nemá vůbec žádný zdroj plynu. Inicioval byste smlouvu, bilaterální smlouvu s Ruskou federací o dodávkách plynu k nám do republiky? Tak jako já v tomto případě, protože nevím, jaká bude ta situace, tak v tomto případě bych prostě dělal úplně všechno pro to, aby se ta situace vyřešila, a jako
A já na rozdíl, když už se o tom budeme bavit, protože se bavíme teoreticky, tak já chci odpovídat trošku prakticky. Já si celkem neskromně o sobě myslím, že z hlediska kompetencí jsem na tom lépe než všichni ostatní kandidáti, protože mám zkušenosti nejenom z práce ve státní správě jako náměstek ministra, ministr, velvyslanec, tak také z práce v parlamentu České republiky, protože tedy v legislativě, protože poslancem jsem už po třetí. Takže v zahraniční politice, která je jednou z nejdůležitějších kompetencí prezidenta republiky, mě nikdo zaučovat nemusí. A podobně jsem podrobně obeznámen s problematikou zpravodajských služeb, že jo? Protože nejdřív jsem byl objektem jejich zájmu, pak jsem v nich pracoval, a pak jsem je v parlamentu kontroloval, nakonec jako ministr jsem je koordinoval, jejich práci a takhle. Takže jako bych samozřejmě vyhodnotil všechny okolnosti a využil bych úplně všech možností. Bez nějaké ideologické předpojatosti, protože úkolem prezidenta České republiky není hájit zájmy Evropské unie, ale České republiky a českých občanů. Z dob vašeho působení jako velvyslanec v Rusku máte dodnes nějaké kontakty na vrcholné představitele Ruské federace, což by mohlo být výhodou? Ano, tak já jako mám pocit, že si mě zapamatovali, aspoň podle toho celou tu dobu, co jsem tam byl, a když jsem se třeba později jako náměstek ministra na nějakých mezinárodních akcích a konferencích setkal se Sergejem Lavrovem, tak se ke mně velmi upřímně hlásil a tak. Takže jako nemyslím si, že by pro ně byl neznámý člověk. Byla by to určitá výhoda. Samozřejmě, protože když se dojednávají obchody a tady se o obchod jedná, tak by to bylo jenom k dobru věci. Ano. Další věc, která by mě jako prezident republiky nebo jako kandidát na prezidenta, a takhle, budeme to říkat hypoteticky, kdybyste byl zvolen. Jak byste se stavěl jako nejvyšší ústavní činitel v této zemi k našemu členství v Evropské unii a v NATO? Tam jako je několik věcí. Tady je především zapotřebí respektovat realitu. Já osobně si myslím, že pokud jde o Evropskou unii, tak při tomhle vedení se v tom příštím maximálně přes příštím roce asi s ní dál trápit nebudeme, protože se rozpadne. To je prostě jinak jako s Green Dealem a lidma jako je Timmermans nebo von Leyenová, tak to jinak dopadnout nemůže. To je jeden moment. Pokud jde o NATO, tak tam jako sice tu otázku, zdali se z NATO dá vystoupit, položil už Jan Kavan někdy po 12. březnu nebo dokonce před 12. březnem roku 1999, čili než jsme vstupovali do NATO, ale tady je třeba respektovat, že jsme součástí nějakého silového bloku a těžko můžeme být neutrální, protože
neutrálně můžete být pouze s někým. Že jo? A za situace, kdy je v Evropě nová železná opona a válka, tak je to složité. Nicméně je taková dobrá česká tradice, že se prostě trvá na těch původních ideách. A když si přečtete Severoatlantickou smlouvu, tak zjistíte, že závazný, a to pro všechny členy, bez jakýchkoliv výjimek, je pouze článek 1. Hmm. A ten článek 1 hovoří o tom, že všichni členové Severoatlantické aliance musí dbát o to, aby nedošlo k další válce, musí řešit všechny záležitosti v duchu jako charty OSN a musí se vyhnout použití síly nebo dokonce i hrozby síly. Ale je přesně to, co bych prosazoval. Prostě bych všem připomínal článek 1. Jenomže on se na něj kašle. Podívejte se. Nicméně, kašle se na něj mimo jiné, protože to nikdo nepřipomíná. No, já si nemůžu pomoct, ale já jako obranou alianci na to nevidím. Od samého vzniku v roce 1949, jestli se nemýlím, ano. Tak nikdy nikomu nemusela nikoho bránit, ale za to vím v posledních letech, že na to napadlo vyloženě, agresorsky napadlo bez rozhodnutí Rady bezpečnosti OSN několik států, které vůbec v severoatlantické nebo v účinnosti Severoatlantického paktu nebyly. Mám na mysli teď Irák, mám na mysli Libii a hlavně... Tam to nebyla, tadyhle v tom to byla součást... Ne celého NATO, jako NATO mělo jednu jedinou společnou operaci, dokonce na základě článku 5, a to znamená o té vzájemné pomoci, a to bylo po 11. září 2001 Afghánistán. Jak to dopadlo, všichni víme. Takže možná, že by pak ten návrat k těm kořenům, ten návrat k tomu článku 1 a k tomu mírovému řešení byl jednodušší. Teďka v současné době nám tady hrozí mnohem akutněji ohromný konflikt, daleko víc než při karibské krizi. Jak vy se díváte na situaci na Ukrajině, kdy dneska už je bez diskuze známé, jsou na to videa, jsou na to dokumenty, doklady, takže sebevětší nebo sebevětší manipulace a lži mainstreamu nepomůžou, protože to ty lidi vidějí díky sociálním sítím a telefonům chytrým. Tak tam sice jsou, oni tomu říkají dobrovolníci, ale tam jsou vojáci států NATO a bojují tam, i když by tam podle tého článku 1 neměli co dělat. Tam jako ti lidé jsou tam opravdu vlastně oficiálně jako žoldnéři. To je, nazývejme věci jejich správnými jmény. A mají obrovskou smůlu, protože pokud jsou zajati, tak se na ně nevztahují ženevské konvence, ano. Čili to je jedna věc, ale já bych se spíš vrátil od těchto podrobností k té větší hrozbě, která existuje. O té hrozbě v podstatě zatím hovořil pouze jeden politik, a to 20. září na valném zasedání OSN, a to byl srbský prezident Aleksandr Vučić, který prostě řekl, že ta
upozornil na to, že o tom mluví už dlouho a že ho považovali za blázna, že se mu smáli, ale že prostě ta situace nazrává čím dál tím víc k velkému evropskému konfliktu, který může začít nebo také skončit použitím jaderných zbraní. Já vřele doporučuji každému, aby si ten jeho projev přečetl a zamyslel se nad těmi důsledky, které tam jsou. A tam je prostě ten apel na to, že je zapotřebí zapomenout na tu eskalaci a začít se starat o to, aby ty boje tam skončily, protože jinak to skončí válkou, na kterou doplatí úplně všichni. Všichni, já se toho taky bojím. Nechme tu válku zatím stranou teďka. Pojďme na další problém, o kterém byste měl jako prezident vědět. V současné době je mi to teda divné, ale čím dál tím častěji na Facebooku a na jiných sociálních sítích se objevují názory, že my jsme byli v podstatě rozdělení jako Československo neoprávněně, i když já si to nemyslím, ale zvolá se po opětovném spojení do jednoho státu. Jak byste se na to díval vy jako prezident České republiky? Inicioval byste nějaká jednání o eventuálním spojení, anebo to považujete v podstatě za chiméru? Považuji to za chiméru. Já si myslím, že to řešení, které jsme zvolili před 20-30 lety v roce 92 po volbách, kdy jsme se rozhodli, že vzniknou dvě nové republiky, tak bylo správné. A důležité bylo, že prostě Češi jako ty silnější v té federaci tomu nebránili. Sice tady až na pár politiků z toho nikdo nadšen nebyl, ale zároveň nikdo nechtěl těm Slovákům v jejich touze po samostatnosti bránit. A takže to je první věc. A druhá věc je, já osobně si myslím, že při té situaci, která je tady prostě v našem světě, dojde k tomu, že jako Evropa, takové ty nadstáty, jako je Evropská unie a podobné globální instituce, možná včetně toho NATO, budou asi jako zaniknou a místo nich se začne formovat trochu jiné, takže třeba Evropská unie se vrátí k tomu, co bylo na začátku EHS, tedy Evropské hospodářské společenství, protože tam jsou určitá pozitiva, která teď zastěňují takové věci, jako je třeba Evropská komise v tom, tak jak funguje obecně a v tom složení, ve kterém je teď. A takže možná to dopadne tak, že se tady vytvoří středoevropská unie, která bude zahrnovat, jak to dnes vypadá, státy ve čtyřky plus Rakousko, Slovinsko, možná Chorvatsko, zcela určitě Srbsko. Jo, takže uvažujme, nebo já aspoň
uvažuju v těchto dimenzích a měli jsme, mám na tohle téma i nějaké statě, měli jsme na to téma konferenci v červnu, takže jako prostě ty alternativy do toho budoucna tu jsou a tam v tom případě právě ten příklad té česko-slovenské spolupráce může sehrát velice pozitivní roli. Zeptám se vás, já jsem hodně věřil ve čtyřce a to i když v čele našeho státu, teď myslím prezidenta, ale myslím premiéra, tak nebyli lidé, ze kterých jsem byl zrovna nadšen. Nicméně ta spolupráce jako fungovala. Začali se do té spolupráce házet vidle příchodem paní Čaputové na Slovensko, na Slovensku a vládu Igora Matoviče, protože teď Heger to je jenom figurka, ten premiér, toho řídí Matovič stejně, ale hlavně Čaputové. A u nás evidentně jako loutka premiér Fiala. Vy se, pane Bašto, domníváte, že ač se snaží oba dva, tedy Čaputová i Fiala, co nejvíce na rozkaz nebo na doporučení Evropské komise zničit vztahy V4, vy si myslíte, že by se mohly někdy obnovit tak, že by tyto státy stáhly pohromadě? Vždyť teď už vůbec pohromadě netáhnou. Polsko se jinak vyčlenilo, Maďarsko se jinak vyčlenilo. Ale jako například ty poslední trendy, které jsou, tak Poláci, kteří se právě kvůli tomu vztahu Maďarska k válce na Ukrajině a k těm dalším věcem, tak najednou se k té spolupráci s Maďarskem a k té ideji vrací. A my prostě jako bychom měli držet palce Slovákům, aby už tam nezvolili někoho, kdo bude postupovat tímhle způsobem, jako se to povedlo naposled s paní prezidentkou Čaputovou, a sami nevolit někoho, kdo by tu paní prezidentku Čaputovou kopíroval, k čemuž se hrdě hlásí třeba Danuše Nerudová. Ano, přesně tak. Teď ještě tady je další takový problém. Jak byste se vy, pokud byste byl prezidentem, stavěl k té otázce pomoci a pomáhání Ukrajině? Já jsem někde četl, že celková pomoc už je přes 1 bilion korun. Z našeho, z českého státu, snad 1 200 000 000. Četl jsem to někde, nevím, jestli je to pravda, protože k těm skutečným číslům se nedostaneme. Ano. Ale to je speciálně, pokud jde třeba o vojenskou pomoc, tak tam to podléhá utajení. Přesně tak. To jsou spekulace. Nicméně, prezident Orbán jasně řekl, že rusko-ukrajinský konflikt není konfliktem Maďarska. Nebude tam posílat ani jedné straně žádné zbraně, maximálně soucítí, prohlásil pan premiér Orbán, soucítí s těmi nešťastnými civilisty, takže tam Maďarsko posílalo humanitární pomoc ve formě třeba obvazu a nějakých potravin a nějaké tyhle ty věci. Jak vidíte rozdíl postupu Maďarska a Fialovy české vlády, o kterém se říká, že to je nejlepší premiér Ukrajiny, jakého kdy měla? No, tohle je přesně tenhle moment, protože pan premiér Orbán má Maďarsko a maďarské občany na prvním místě. Tak, jako my v SPD opakujeme, Česká republika už léta
že Česká republika je na prvním místě a čeští občané jsou na prvním místě v tom našem snažení, aby jsme jim pomohli a tohle. Zatímco pan premiér Fiala možná proto, že jako tu práci premiéra nezvládá, tak se zcela nadšeně chytil jedné z těch dvou výmluv, že jo, protože on má jenom dvě výmluvy. První je Babiš, druhou, takže to neustále opakuje. A druhou je pro změnu zase Rusko a ruský prezident Putin. Takže a proto tak nadšeně pokřikoval, že jsme ve válce. Akorát je jako problém v tom, a to může docela podle spekulací jak ruských, tak ukrajinských i dalších novin začít hned zítra, protože poté, co se teď jeli ti představitelé těch čtyř ukrajinských regionů, ve kterých proběhla ta referenda o připojení k Rusku, tak jeli do Moskvy. Zítra se má vlastně to rozšíření toho Ruska o dalších, já nevím, 100 000 čtverečních kilometrů. K těm jejich 17 milionům a něco, tak ohlásit. A všichni se bojí toho, že při té příležitosti Vladimír Putin vyhlásí Ukrajině válku. A v okamžiku, kdy vyhlásí Ukrajině válku, tak pan premiér Fiala bude mít pravdu, protože budeme ve válce, a nejsme na to vůbec připraveni. A dokonce jako, bych si troufl spekulovat, že jsme se dodávkami na Ukrajinu dokonale odzbrojili. Ano, proto musíme. My jsme tam mimochodem, to mimo odborníka Martina Kollera, my jsme tam dodali renovované, opravené, modernizované T-72, a dostaneme starší, výrobně starší Leopardy, které teprve na to šíleně drahou renovaci čekají, takže to je opravdu, opravdu, a navíc paní... Protože občas se stane, že německý kancléř Scholz práskne něco, co se u nás utajuje a pak o něčem píší třeba Rusové, což může a nemusí být pravda, ale jako podle toho, co píší oni, tak jako jsme opravdu země, která dodala ten objem těch zbraní na tu Ukrajinu, tak jsme na jednom z předních míst před státy daleko většími, než jsme my. Z toho logicky vyplývá, že tady už toho moc nebude. To vyplývá. A navíc, co říkáte, jste taky poslanec, co říkáte na to, že nás chce vláda příští rok zadlužit 390 miliardama korun? Já mám 290. Pardon, 290, 200, 300, téměř 300, 290. No. Jako tempo zadlužování České republiky je tuším nejrychlejší v celé Evropské unii. Oni se, tahle vláda během těch, která je tam celý rok, tak se snaží, aby dohnala vlastně v uvozovkách ten handicap, který máme, že jsme nejméně zadlužená země. Takže oni dělají všechno proto, aby jsme patřili mezi ten evropský průměr, protože jim to zřejmě poradilo někdo v Bruselu nebo v Berlíně.
To je přesně to, proč třeba budeme kupovat za šílené miliardy ty americké F-35, které podle vojenských odborníků, a znova se odvolávám na Martina Kollera, to nejsou obranné letadla, obranná letadla, protože jsou neobratná, ale útočná letadla, protože na F-35 se montují eventuálně i ty rachejtle s jadernými hlavicemi. Takže musíme my mít, když tady máme ty gripeny, které nám Švédové nabízeli i po skončení pronájmu, v podstatě, abychom si je ponechali jenom za ty offsety, za tu údržbu. Ale jako já v tomhle případě všem, kteří na to upozorňují, stěžují si, děsí se, tak vždycky připomínám, ale to máte za to, jak jste před rokem volili. Ano, ano. Jako tenkrát jsme všichni, jako z té rozumnější části opozice, upozorňovali na to, že ta volba může mít tyhle důsledky. A ona je má a všichni se divějí. Rok jsem to tady říkal, rok jsme na to upozorňovali ve Svobodném rádiu. Nicméně máme ještě nějaký čas, já se vás zeptám. 3. září a 28. září proběhly demonstrace proti této vládě, proti drahotě, která nás čeká, proti nedostatku, který nás bíje v podstatě. Co říkáte na ty demonstrace, vy jako zkušený politik, a pak vaše osobní zkušenost z té demonstrace v Ostravě, kde jste, jak jsem se dočetl, taky jsem vás tam viděl, že jste tam byl, tak nejdřív všeobecně k těm demonstracím a potom k té Ostravce konkrétně. Dobře, já k tomu budu mít několik věcí. Já jsem poněkud kritický k organizátorům těch dvou demonstrací, které proběhly v Praze. Na té první mě vadí, která byla toho 3. září, tak mě vadí jedna věc a to bylo její načasování. Protože si a já podle toho načasování, jako člověk, který má hodně zkušeností nejenom z té diplomacie, ale třeba i z té oblasti, která se týká tajných služeb, tak se lečeho dohaduji. Představte si, že 24. byly volby. Takže bylo teda naprosto jasné, že před těma volbama je třeba něco udělat, aby lidi dali najevo, co si myslí a tak podobně. No a oni svolají demonstraci na 3. září, což de facto znamenalo lidi po těch prázdninách a potomhle byl to první možný termín, kdy mohli vyjádřit, co si o té vládě myslí, co si myslí o té politice, co je trápí a podobně, tak tam přišli. No ale de facto výsledek toho byl, že vláda měla 3 neděle klidu na práci. Protože když měly být ty demonstrace, tak měly být blíž k těm volbám. Aby motivovali ty lidi, aby šli volit tak, jak byli na té demonstraci. Ale místo toho se prostě jako se zachovali tak jako organizátoři té demonstrace, ty dva pánové s těmi, který nikdo vlastně pořádně nezná, tak se trochu chovali jako milion chvilek, že jo. Dostali na to od někoho peníze, zařídili to a vláda měla před volbama 3 neděle klid.
protože na tu demonstraci, tam byl ten kalkul naprosto jasný, prostě v té dnešní společnosti ta společenská paměť málo kdy přesahuje 14 dní. Ty volby byly 3 neděle po té demonstraci. Jo, takže to je první věc. Druhá věc je, že jako tam zaznívala spousta věcí, které já vnímám de facto jako útok na SPD, protože tam bylo takový, jako, no, tak poslanci by neměli dostávat plat. Poslanci by měli být lidi, kteří už jsou bohatí a jako tak, že by žádný plat nepotřebovali. Takže někdo nám tady říká, no tak budeme mít krásnou oligarchii, kde budou vládnout jenom bohatí. Jo, další věc, která je tam, která se teď šíří, mě s tím jako včera konfrontovali někteří na té demonstraci, že by přece se dalo rozpustit parlament tím, že všech 20 poslanců SPD se vzdá svých mandátů. A tohle říkají občas ty takový a ty nesmysly toho typu, že můžeme mít 20 místopředce nebo 19. Ano. A podobně, tak to říká právník. Jako který si nepřečet jednoduchý nebo jasný zákon poslanecký, jednací řád poslanecký. Takže já se prostě si nesmírně vážím těch lidí, kteří na tu demonstraci přišli, kteří říkali to, co si myslí, ale mám jisté pochybnosti o čistotě úmyslu některých organizátorů. To je jedna věc. A pokud jako to byla neobratnost, třeba tím, že ta demonstrace byla tak dlouho před volbama, tak je to tak, tak jak říkával Napoleon, že, nebo ne, to byl, myslím, některý z těch rakouských vojevůdců, že prostě chyba je něco ještě horšího než zlý úmysl. Mm-hmm. Pane poslanče, já bych se k tomu tématu po přestávce vrátil. Teďka máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku. Vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky už teďka na telefon 731 720 756. No a až se opět s panem poslancem Baštou a kandidátem na prezidenta za SPD Jaroslavem Baštou uslyšíme ve 4:15, tak on dokončí myšlenku o těch demonstracích a pak už můžete dokonce i volat přímo do vysílání. Souhlas, pane Vašto? Souhlas, samozřejmě. Takže ve 4:15, zůstaňte prosím připojený. Takže ve 4:15 se budu těšit opět na slyšenou. Máme po přestávce a já volám pana Jaroslava Baštu, slyšíme se? Slyšíme se, akorát přidám zvuk. Ano. Tak. Je to takhle dobrý? Je to dobrý, takže ještě jednou dobrý večer. Tak, dobrý večer. My jsme se, pane Bašto, před přestávkou bavili o té demonstraci, váš názor na tom Václaváku. Ano. A teď bych měl dotaz, vy jste byl přítomen na té ostravské. Podle tisku, tak tam bylo pár stovek lidí. Já si myslím podle fotek, že tam bylo víc lidí. Tak jak jste to viděl vy? Celý ten průběh. To bylo docela jednoduchý. Já jsem se tam bavil s lidma, jak je to náměstí velký. A oni říkali, že má 22 tisíc čtverečních metrů. A to náměstí bylo plné. Tak jako povídání o několika stovkách lidí je prostě mediální dezinformace, protože oni přece nemůžou říct, že
na demonstraci chodí hodně lidí, protože jejich úkolem je tvrdit, že žádné demonstrace nejsou třeba, protože vláda dělá všechno dobře. Poslední dotaz, který bych měl, než dáme prostor. Já bych jenom ještě ano. pokračoval k té demonstraci. Jo, ano. Oni kolem toho dělali trochu rozruch, ale ono to bylo tak, že ti organizátoři té demonstrace na Václaváku si mysleli, že to bude jako fotbalový přenos, takže se bude hrát na Václaváku a ve všech ostatních městech budou velkoplošné obrazovky, na kterých se to bude promítat. A v té Ostravě to náměstí zabral náš člen, pan Medula, a tomu se to nelíbilo, že by tam měla být jenom obrazovka, tak prostě se domluvil původně s Ivanem Davidem a s Lenkou Procházkovou, že tam bude demonstrace, ke který se přihlásí SPD. A to se stalo. Nakonec já jsem tam jel ještě s předsedou hnutí, s Tomiem Okamurou. Byl tam také Radim Fiala, byli tam naši ostravští poslanci, pan doktor Síla, pan poslanec Sládeček a tak, a jako spousta dalších lidí, nejenom se SPD, ale třeba i Chcí pes, tuším, že pan Janeček a další. Takže jako ten průběh se mi velice líbil a účast ještě víc. A to, že se o tom lže, tak to je přece už věc, na kterou jsme si zvykli. Ano, zvykli. Tak teď by mě zajímala další věc. Je to věc, která je velice, ale velice závažná, a to jsou ty teroristické činy na tom Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Je naprosto, naprosto jasné, kdo to udělal. On to v podstatě to profláknul ministr, bývalý ministr polské vlády Sikorsky, který na svém Twitteru napsal Thank you USA. Ano. A jako, jestli se nemýlím, tak se stejným vyjádřením přišla Fox News, což je americká televize. Takže televize v USA, která byla známá tím, že fandí Donaldu Trumpovi. Jak vy vidíte tenhle ten teroristický čin, který v podstatě odstřihl možnost přívodu plynu do Evropy. A oni to házejí, tadyhle ty lidi to házejí na to, že si to udělali Rusové sami. Pro boha, proč by to dělali, když by nechtěli sem dávat plyn, tak to zavřou. Ještě v dánských a švédských vodách, že jo? Ano, ano. Pro Bornholm. No, jako já si myslím, že i ten způsob provedení o tom svědčí, ale jako to nebyl, jako spousty lidí, kteří o tom uvažují a tak nedochází pár věcí. Například to, že to nebyl útok na ruský majetek, jak někdo tvrdí. Protože kvůli tomu, jaké jsou evropské unijní předpisy, tak ten plynovod vlastní Němci, který je tam. Takže primárně je třeba se koukat, že to byl útok na Německo a je to útok, který má Německo připravit o levný plyn před zimou. A z toho pak vyplývá, protože téměř v zápětí se objevila nabídka od firem ze Spojených států, že tenhle deficit jsou ochotni, do kterého se Německo tím, že byl jako vybombardovány ty tři roury, které přivádějí, nebo dvě přiváděly, jedna mohla přivádět
ten ruský zemní plyn, tak nabídli, že to nahradějí. Ano. Tam je za jako trochu jinou cenu. Že jo. Nemyslíte si, že by tohle to mohlo být jako roznětka k velkému konfliktu? Protože no, to už je akt možná to tak válečný. Bylo, možná to tak bylo i míněný. Já z toho mám takovou velkou hrůzu. No. Ale abychom tady... Jo, a pokud jde třeba o poradce prezidenta Zelenského Podoljaka, tak ten řekl, aspoň tedy podle toho, co jsem viděl, tak velice natvrdo, že přerušení těch tří plynovodů je reakce Spojených států na ta referenda ano. na Ukrajině. Tak jdeme na otázky posluchačů. Ohledně připojení Finska do NATO jste říkal, že Finsko má na vstup právo. Má právo, i když je mezinárodní dohoda o nerozšiřování NATO, ptá se Mirek. Bohužel žádná mezinárodní dohoda o nerozšiřování NATO není. A pak je ještě jedna věc, na kterou se zapomíná, že jak Finsko, tak Švédsko de facto už součástí aspoň té vojenské části na to byly. Protože všechny manévry a tyhle věci se vždycky odehrávaly z jejich přítomností. Přesně tak a mnohdy na jejich území. Oni tam byli, v podstatě byli součástí na to, akorát neměli ten statut. Ano. Tak, vemu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Pana Kapala a nejlepšího kandidáta na prezidenta pana Baštu. Můžu potvrdit, včera jsem mohl se do Ostravy 50 km včera letin a bylo tam, bavil jsem se znalci, byl jsem poprvé v životě v té Ostravě, ale místní říkali od 3 do 6 tisíc, já jsem tak odhadoval 5, takže 5 tisíc tam bylo určitě. A jako ten a pan Bašta, fantastický, energický, perfektní projev, mohl jsem mu jako tak dobrého člověka, takovou dobrotu, co vychází z něho, já jsem včera spal dobře, dneska nejlepší noc jsem měl za 20 let, tak jsem byl šťastný, že jsem ho mohl jako stisnout ruku a poznat se ho osobně, bo jsem ho ještě na svém radiu tam nebyl tenkrát. A fakt perfektní chlap, upřímný, statečný a doufám, že mu to vyjde. Jako, je lepší diplomat než pan Skala, nemá dar řeči jako pan Skala, jo, ale je to tak vlastně s každým coulem, dobrotivý strašně a fakt jako ta laskavost a diplomatická zkušenost z něho úplně salala na ten. Takže jsem strašně spokojený, že jsem tam včera byl a chtěl jsem ještě pozdravit pana Kapala, že na svobodné rádio tam byli dva příznivci, kteří mě poznali, že jako rychle mluvím, jak jsem se bavil s panem Davidem, mě oslovili, jestli nevolám do svobodného rádia. Takže pan Jarda a ještě nějak zazvonil nějaký Martin. Takže já jsem chtěl pozdravit a pan Kapala, že ví, že i svobodné rádio mělo zastoupení včera na té demonstraci. Takže perfektně, děkuji za pořád. Přeju panu Bartovi všechno dobré. A fakt jsem byl z toho tak šťastný, že jsem ho jako mohl osobně jako poznat a problémy s ním, takže a děkuji mu za všechno, takže a dobrou noc a perfektní pořad. Víte se krásně, dobrou noc. Taky, díky, naschle. No, ano. Tak co na to říš, vy jste se tam setkával a určitě bavil s více lidma, že jo? No samozřejmě, kromě toho, že jsem měl, jak pan zmínil, razantní vystoupení na téma, že slavíme Den české státnosti a že sice máme stát, ale nemáme státnost, protože náš stát je jenom vytunelovaná prázdná schránka, ve kterém nám nepatří skoro nic. Nepatří nám voda, nepatří nám energie, nemáme hranice, místo armády máme expediční sbor, který bojuje kde si daleko v zájmu, kdo ví koho a nechrání naši vlast. Takže a takhle nějak podobně jsem se tam vyjadřoval. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? Aha, tak to jsem rád, že už jsem ve vysílání. Dobrý večer, Martin Pavlík, Hulecký, na Meseříčí, prosím vás, pane Bašta, kdy začala válka na Ukrajině.
Tak vy jste po studiu prohlásil, že je třeba Ukrajinu podporovat a vyzbrojovat. Teď, když bylo hlasování Českého parlamentu o vstupu nebo doporučení vstupu Finska do NATO, které pokud vím tak formálně, ani de facto, ani de jure, zatím ještě rozhodně není členem NATO. Ale vy jste údajně jako jediný poslanec SPD hlasoval pro. Tím pádem ale hlasujete pro válku NATO s Ruskem. Neříkejte mi, že ne. Pokud tady to fakt jsou pravdivé, tak jste pro mě naprosto nevolitelný. Děkuji vám za pozornost, hodně štěstí, dlouhá léta, pevné zdraví. Takže jste si splnil... Takže si pan posluchač splnil to, co dostal za úkol, že jo? Ne, tak jako občas jsou někteří, kteří to mají, jako občas přijdou i na nějaké setkání a s nima se nedá diskutovat, oni jenom řeknou podobné věci a já to beru. Jasně, jako přejdeme to, protože... To několikrát vysvětloval. Ano. A většinou to lidi berou, tam má vysvětlení a chápou. Prostě jako já patřím k lidem, kteří, když si něco myslí, tak se zatím stojí. Bez ohledu na to, co si myslí okolí. Jdeme na další dotaz. Pěkný večer, pánové. Zdravím pana Baštu a moc bych mu přála hodně hlasů v kandidatuře na prezidenta. Děkuji za krásný pořad. Jsem vaše věrná posluchačka Vlasta z Pardubic. Takže to byl opačný názor paní Vlasty. Otázka tam v podstatě nebyla, tak kdyby se to mohl komentovat. Já jako jsem tohle zažívám poměrně často. Já těm lidem za tu podporu a za to vždycky děkuju. Vážím si ji a je to pro mě dobrá motivace. Jen tak mimochodem ten můj projev na té včerejší demonstraci začínal pokřikem Bašta na hrad a končil tím samým. To je jen tak... Jasně. Jak už to lidi berou. Tady máme další kritickou. Dobrý den. Hosta si vážím, ale svým nejasným a nevyhraněným postojem vůči zločineckému NATO víc hlasování ve sněmovně si sám svoje šance snižuje. Pro mnoho lidí se tak stává nevolitelným a i mě to dost vadí. I když bych to asi překousla, protože když se podívám na ostatní kandidáty, tak asi nebudu moci jinak. Prospělo by, kdyby pan Bašta mluvil jasněji a srozumitelněji a vše dobré přeje Veronika. To asi tvrději. Ale no, tak je to... Podívejte se, vždycky, když někdo kandiduje a má nějakého protikandidáta, tak se hledá, čím ho schazovat. U mě jako našli Aeronet například. Je zajímavý, že jak se pak jako v tom mém hodnocení shodne třeba Forum 24 a Aeronet. Hmm. Tak si tam našli mé hlasování o Finsku a Švédsku. A tohle opakujou do zblbnutí. A lidi, kteří to buď čtou, anebo patří k těm podporovatelům těch protikandidátů, tak to opakuju i takhle do toho rádia. Občas i na tom náměstí. Včera tam třeba přišel nějaký pán, který my jsme tam odpovídali na písemné otázky, on ji nepoložil, ale pak přijel. Takže jsem mu na to odpovídal a jako protože odpovídám podle svého přesvědčení a pravdy, jak mám pocit, že většinu těch lidí, kteří tam proti tomu měli nějaké námitky nebo dotazy, jsem přesvědčil. Takže něco podobného prostě je třeba brát takhle, jako i když to ještě nezačalo, tak je to předvolební kampaň a tady je celá řada lidí, kteří
kandidují nebo by chtěli kandidovat, mají podporovatele a budou se snažit jako odradit nebo nějakým způsobem dehonestovat konkurenci. To je právě... To patří k politice. Jasně. Ale víte, ono, tady je v podstatě tady ty volby, jakékoliv volby se nestaly politickou soutěží, ale snahou o největší dehonestaci toho druhého. A protože na vás málo který kandidát má takovou minulost a takové renomé, tak hledají všechno možné. A tohleto hlasování, které jste třeba u nás v rádiu dneska vysvětloval už po třetí. Už dvakrát jsme se o tom tady spolu bavili. A minule jsme o tom měli celý pořad. A minule, ano, přesně tak. Tak pořád to dokola opakují a opakují. Přitom vůbec si neuvědomují, že na hlasech SPD fakticky nezáleželo. Protože ty koalice má 108 a ta si to prohlasovala, že kdyby SPD tam vůbec nehlasovalo, tak to bylo úplně jedno. A druhá věc, se rozčilují někteří, ale to je přesně oni hledají vši na někom, kdo pro ně celá léta pracuje, tak hledají vši. Proč tedy nehlasovali všichni proti, proč se zdrželi? Já osobně, když jsem byl celý léta v tom zastupitelstvu, tak jsem hlasoval povětšinou pro nebo proti a zdržoval jsem se pouze výjimečně, když jsem se neuměl rozhodnout, anebo jsem o tom problému nevěděl nic. Jo, ale to se stalo za celých ty léta, co jsem tam byl, tak se to stalo na prstek jedný ruky, bych to spočítal. Nicméně platilo a platí, že když se hlasuje pro nějaký návrh, a někdo se zdrží, tak je logické, že ten návrh nepodporuje. Je ano. To méně razantní, než hlasovat proti, ale fakticky to má stejnou váhu jako ten hlas proti. Ano. Takže takhle bych to asi vysvětlil. Já navíc, jako v tomhle případě, jsem to říkal několikrát, já prostě nemůžu popírat sám sebe. Přesně tak. Před lety. Ano. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapál, zdraví i vašeho výborného hosta. Chtěl bych se zeptat, nebo tak, já bych chtěl jenom k tomu Nord Streamu. Ono shodou okolností, Američani tam měli nějaké svoje cvičení, 5 kilometrů, od těch, vlastně od toho Nord Streamu. A údajně po těch výbuších, že jak začali odplouvat, takže prý údajně bylo zachyceno něco ve smyslu, jakože úkol byl splněn. Jo, co k tomu tak říkáte? Moc krát děkuju za odpověď a mějte se krásně, nashledanou. Nashledanou, díky. Nashledanou. No, já jsem to sledoval a já si myslím, že v tomhle ten Sikorský, Podoljak a Fox News to řekli naprosto, naprosto jasně. A nemyslím si, že by to ze strany kteréhokoliv z těchto bylo nějaké podřeknutí, to byla součást operace. Já ještě, pane Vašto... Ale jenom tady opakuju, že to de facto byl útok na Německo, nikoliv na Rusko. Protože ty roury, ten plyn v těch rourách je ruský, ale ty roury jsou německé. Nehledě na to, že jsem si přečetl, že se ví přesně, kdo to udělal, protože celá ta oblast je pod dohledem těch špionážních družic, které každý stát má, teda z těch velmocí, a každý stát o nich nemluví. Takže tady to je úplně jasné, kdo to byl, že si to neudělali Rusové, protože kdyby to nějaké ruské loďstvo připlulo těsně k dánským výsostným vodám, to neříkám, že do nich, no tak by to byl halas, až by se otřásali stěny Bílého domu. Jdeme na další dotaz. Moc zdravím vás i pana Baštu.
Za prvé při tom, co naše země Rusku poslední dobou provádí, si myslíte, že budou mít zájem s námi vůbec o něčem jednat? Jestli Rusové něco nesnesou, tak znevažování jejich válečných hrdinů. To je první otázka, takže odpovíme na tu první otázku, co na to říkáte. Že... Tak jako v tomto případě, jakmile někteří naši komunální politici a další tohle začali znevažovat, tak jsem se velmi hlasitě ozval a obrátili se na mě i Rusové, vystupoval jsem na tohle téma v ruské televizi, takže já si myslím, že v tomto ohledu jako je jasné, jak Rusům, tak třeba různým fórum 24 a podobně, kam patřím. Jaký jsou moje názory? Já jenom, pane Bašto, doplním. Četl jsem právě na fórum 24 nějaký redaktor jel od někud z Karlových Var autobusem na tu demonstraci. A dokonce tam byla nějaká redaktorka, nebo jestli to byl on, nevím, fotili to tam zkrátka. A tam v tom autobuse se ptali, kdo má radši Ukrajince nebo Rusy, a ten autobus ze 75% zvedli ruky pro Rusy. Já jsem se bavil o tom, jak se na nás dívají Rusové, ať už na Krymu nebo přímo v Ruské federaci, ve vnitrozemí, toho válečného zpravodaje Milana Zaděláka. A oni ti Rusové moc dobře vědí, že lidi v České republice nejsou jejich nepřátelé a diví se, jak jsme si tady mohli zvolit takové lidi do vedení státu, jaké tady máme. Já se tomu divím taky. Ne, tam bych jako, já bych v tomhle nebyl tak skeptický. Prostě důležité je jednat, nikoliv pronášet jednostranné projevy, které něco odsuzují nebo podobně. A druhá otázka... Ostatně, když už jsme u toho, jako třeba, když se někdo baví o tom, jak je třeba ukončit ten konflikt na Ukrajině, tak já jim vždycky říkám, no, jestli pak víte, kolik bylo jednání předtím, než se ukončila korejská válka. Diplomatických jednání. Typněte si. Já mám takový dojem, že jich tam bylo okolo 15. Ne, 158. 158, jasně. Jo. To jsem netušil. Já jsem něco četl o nějakých 15 jednáních, ale to byly asi ty první. Ano, ano. Mm-hmm. A celkem jich bylo 158. A to se nedomluvil mír. To se domluvil klid zbraní. Ano, ano. No tak tam v podstatě do dneska není uzavřený mír. No. Na korejském poloostrově. Ano, ano. No a takže jdu na druhou část toho, té otázky. Trochu na odlehčení. Slyšel jste, pane Bašto, o medzu slavianském jazyku? Zdá se je i zase, že jde konečně o životaschopný projekt pasivně srozumitelného jazyka pro Slovany, který žije a roste. Pěkný večer přeje Viki. Neslyšel, ale nedivil bych se tomu, protože Esperanto také vycházelo ze slovanského prostředí. Já jsem o tom taky medzu slavianském jazyku jsem taky dneska. Já se na to budu muset podívat na internet. Tak, podíváme se na další dotaz. Dobrý večer. Dlužno připomenout, že pan Bašta na včerejším setkání občanů v Ostravě byl, zdálo se, ve skvělé formě. Jeho příspěvek byl informativní, věcný, přiměřeně stručný, ale i úderný. Takový prezidentský. Člověk měl i tu čest potřást mu pravicí. Snad bude příležitost sledovat duel pana Bašty a pana Skály v prezidentském klání. Viděl by pan kandidát v něm, to zmizelo, viděl by pan kandidát v něm v duelu nějaké kritické body? Držme palce. Ale otázka trochu na tělo. Můžete z vašeho pohledu na základě vašich zkušeností stručně charakterizovat osobu prezidenta Putina?
A co mají znamenat ty mobilizační aktivity vlastně po části Evropy? Děkuji za odpověď, Marian K., Severní Morava. Takže pokud jde o ruského prezidenta Vladimíra Putina, tak já jsem ho znal, nebo mám možnost ho vidět, mluvit s ním a podobně před 20 lety. V době jeho prvního a vlastně začátku druhého prezidentského období. A když jsem se bavil s lidmi, kteří ho jako s ním jednali osobně později, a tak bohužel je to poněkud jiný člověk, než to byl tenkrát. Jeden ruský spisovatel, výborný jinak spisovatel faktu, Muchin ve své knize celkem příhodně napsal, že jako v tom druhém volebním období, to znamená 2004 až jako těch 8, tak nám Vladimír Vladimirovič nějak zbronzovatil. Čili, že se z něj stal méně živý člověk, více. Jo, že začal spíš připomínat trochu sebe samýho jednáním, chováním. Takže tohle tam je. A ta otázka, která je na ty aktivity, tak to může být buď předehra k tomu, že se nějakým rozumným způsobem ta válka na Ukrajině ukončí, a nebo předehra k velkému konfliktu, kdy, jak já jsem říkal včera, také na té demonstraci, že prostě teď se musíme vlastně bát už jenom jedné věci. To, že budeme, že zažijeme studenou zimu bez plynu, už je de facto jasný. Ale my se musíme možná modlit, aby jsme nezažili několikaletou nukleární zimu. Ano. Pokud bychom ji vůbec měli šanci zažít. Určitě bychom ji těžko přežili. Přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer oběma. Martin Doležal z Klatov. Chci se zeptat pana Bašty, jak dlouho se tam ještě bude pětikolka držet, než je národ bude muset vyházet jako ty české pány z oken. Děkuji za odpověď. No, jako já osobně si myslím, že už teď jsou v situaci, kdyby byli strašně rádi, kdyby to vzal někdo místo nich. Že jako kdyby byla nějaká vláda odborníků, která to vyvede z toho nejhoršího, aby se oni pak zase mohli a zůstala, nebyly volby do poslanecké sněmovny a počkali by si na svého prezidenta, kterýho si zvolej, nebo chtějí zvolit, a pak by se zase vrátili zpátky do té vlády. Takže jako možná to ještě docela rádi hodí Babišovi, jako budoucímu premiérovi vlády odborníků. No, ono to bude ještě složitější, ale to se chystám přes příští týden oslovit politologa Oskara Krejčího, znáš ho taky. Ano. Tak, další dotaz. Zdravím vás, pánové. O kvalitách pana Bašty vůbec nepochybuji, ale bude stát proti hulváctví pěti demolice. Nemáte z toho, pane Bašto, obavu? Ptá se František Herisbil z Trakonice a přeje vám zdraví. Když se podíváte na můj životopis, tak zjistíte, že na rozdíl od těch hulvátů já jsem
musel vycházet i s lidma, kteří byli z tohoto pohledu oproti něm daleko horší a vždycky se mi to podařilo. Samozřejmě ona slušnost a distingovanost, to je docela dobrá zbraň na hulváctví a rozeřvanost. Ano, jo, ano. Když vemu, jak se chová paní Pekarová, jo, jak já říkám Pekary, ona se chová ne jako Pekarová, ale jako Pekary, to jeho americké. Tak ano. To je opravdu otřesné. Další otázku. Dobrý večer, pánové, výborný pořad. Myslíte, že by vláda mohla podat teď nějak v krátké době demisi? Já bych si to přál, ale nevím, panu Baštovi přeju hodně úspěchů do prezidentských voleb. Co si pan Bašta myslí o energetické krizi v České republice? Přeji hezký večer, Pavel Samek. Tak to je více otázek. Nemyslím si, že vláda podá demisi. No, jako tam je trochu problém, že máme předsedu vlády, který zdá se není tak úplně statečný, protože třeba v okamžiku, kdy pan prezident si ho pozval s tím, že by si s ním chtěl popovídat o těch 6 ministrech, který by potřebovali vyměnit, tak se nám pan premiér hodil maro. Roznemohl se, ano, ano. Ne, tak já používám ten termín, který se používal. Ano, vždycky, ano, ano, správně se používá. Zapotřebí vyhnout se něčemu tím, že člověk jakoby onemocněl, ano. Tak se tomu celkem správně říkalo. Hodil se maro. Máte pravdu. Tak já se podívám. Tak, to je, takže i když by možná rádi z této situace vybruslili tím, že by to hodili na hrb nikomu jinému, tak tomu nenajde odvahu. To je první moment. Druhý moment, tak jako já jdu, jak jsem říkal hned v nějakém interview, které bylo těsně po tom oznámení mé kandidatury, tak já jsem dostal otázku, co budu považovat za úspěch, nebo tak, jako kolik procent třeba, nebo takhle. A tak jsem se na ty dámy, myslím, z televize, nebo tak podíval a říkal jsem jim, no víte, když člověk kandiduje, tak musí počítat se všema eventualitama, třeba s tím, že vyhraje. Ano. Takže to je můj přístup k věci. A další otázka měl tady, co si myslíte o energetické krizi u nás? O tom jsme ale hovořili už. O tom jsme hovořili, prostě energetická krize není způsobena válkou na Ukrajině. Energetická krize je přímý důsledek Green Dealu a všech věcí, které jsou kolem, a obrovské rozežranosti jednak nikoli tolik těch energetických firem, ale těch akcionářů té burzy v Lipsku. Ostatně stálo by docela za zkoumání podívat se, kdo z České republiky tam má akcie. Ano. Zná, že bychom pak leco pochopili. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Zdravím vás. Tady Eva z Moravy. Nyní jsem viděla ve zprávách na mainstreamu, že lidé již nemají na účty a musí si hledat druhou práci, aby je zaplatili. Což mi opravdu zvedlo tlak, protože přece pan premiér slíbil, že vláda nenechá nikoho padnout. Tak já bych navrhovala jiné řešení, a sice toto. Aby si lidé našli adresy ministrů a pokud se ocitnou vlivem energetické krize v nouzi, tak ani jdou a zazvoní na dveře pana Síkely, Fialy a dalších a dožadují se pomoci přímo u nich doma, protože oni přece slíbili opakovaně, že nenechají nikoho padnout. A Pekarovou nevyjímaje. To by tu vládu vyléčilo z toho, aby občany takhle tahala za nos. Co myslíte? Děkuji a přeji hezký večer. Eva A. No, Jakub,
Nápad je to hezký, ale já vám můžu rovnou říct, na co by ti lidé narazili. No na ochranu. No jistě, na ochranu. Já bych byl před dveřmi všech. Takže jako, ale symbolicky by to nepochybně byla jedna z věcí, která by, když už nic jiného, tak těm, kteří se dostanou do těch problémů, tak by pomohlo, protože by aspoň to přenesli na ty, kteří za to můžou. A jinak, jako tady je třeba si uvědomit jednu věc, kterou já jsem na té demonstraci taky říkal, protože ten systém a ta vláda, která je tady, tak se snaží o něco, co z nich leze jako z chlupatý deky, že jo? Ale když si to čtete, tak je to jasný. Prostě zelený úděl znamená, že máme všichni schudnout. Ano. Všichni se máme vrátit od společnosti relativního nadbytku ke společnosti nedostatku. A víte proč? Protože ta vláda, která je tam, nás má udržet podřízenosti. A to se dá udělat nejlépe tím, že nám prostě věci budou přidělovat. Proto také pan premiér Fiala před týdnem říkal, že je dobré, že je taková spousta lidí na sociálních dávkách. Chápete to? Pravicová vláda, která se označuje za pravicovou, demokratickou, tak se zakládá na tom, že v průběhu její vlády je čím dál tím víc lidí závislých na sociálních dávkách. No a co udělají, když budete zlobit, když třeba jim přijdete zazvonit nebo přijdete na náměstí? No zkrátí vám sociální dávky. Byste příště byli jako takový poslušný. Poslušný. Ano. Protože prostě chtějí vytvořit závislost lidí na stát. Já tomu říkám úplně jasně, pane Bašto. Chtějí z nás vytvořit otroky. Ano. Protože otroci jsou taky závislí na svým pánovi. Když jim nepošle jídlo, tak se nenajedí a umřou hlady. Proto už to teď pomaličku směřují k tomu digitálnímu bankovnictví, zrušení peněz. Ano, a digitálnímu koncentrátu. Ano, přesně, to je přesný seriál. Ten nám hezky narýsovali už Piráti v předvolební kampani před rokem. Ano, ano. Že tam jsou takové věci, jako jsou, který budou opisovat třeba z Číny, jako jsou sociální kredity. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Tolik podlosti a nabubřelosti na přelomu roku 21-22 od diplomacie EU, NATO a USA bych nikdy nečekal. Sledoval jsem to nevěřícně, jak se vyjadřují někteří i naši politici, tak to je další pohroma. Ten, co zahrst stuchlé rýže, důdky poníženě líže. Kdo chce válčit? Vždyť nebyli ani na vojně, píše Milan z Prahy. No, ten citát Svatopluka Čecha byl hezký. Ano. Ano, tam je ještě problém s tou, jak tomu říká Zdeněk Zbořil, s tou potetovanou generací, že jo? Že oni si válku představují jako ty počítačové hry a myslí si, že jsou nesmrtelní. A nebo že mají aspoň 9 životů. Ne, je to, oni opravdu si, ano, oni ty lidi to neumí si uvědomit. A pane Bašto, víte, co je největší tragédie? Že ono to odnesou nejvíc, protože v tom budou muset žít po většinu svého života. My už jsme na konci. Ano. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Doplním k útoku na plynovody. Roky studují vojenství, včetně speciálních jednotek. Ty útoky den po masivních demonstracích v Německu za otevření Nord Streamu 2, o čem naše sdělovací prostředky neinformují, tak den potom útok se všemi znaky naprosto učebnicovými akcí US Navy Seals
vzniklý za Vietnamu se základem demoniční oddílu žabých mužů. Dnes působí ve třech živlech. Voda, vzduch, země. Píše Jirka Pardubice. To... No tak jako není jasný, co způsobilo ty výbuchy, které poškodily ta potrubí, ale jenom byly zaznamenané, jako ty seismologové zaznamenali teda několik těch výbuchů, to se ještě bude analyzovat. Ta hloubka je taková, že se spíš předpokládá, že to byly nějaký řízen střely nebo něco podobného, několik teda žabí muži. Jdeme dál. Zdravím oba dva pány, oba dva skvělé pány. Pána Bašty si velmi vážím a přeji si, aby takových Čechů měla naše krásná země co nejvíc. V současné těžké době je potřeba však počítat i s tím, že zde bude určitý počet škůdců, jako by bylo třeba udavačů v dobách, jako bylo třeba udavačů v dobách okupace. To je česká slabost k naší škodě. Zdraví Míra z Moravy. Je to tak? Ne, ano. Tak to je vždycky, když začne jít do tuhýho, tak se začnou vytahovat udavači. Že jo? Tahle vláda s tím začala už letos na jaře, kdy doporučovali, ať teda práskáme sousedy. Ano. Jestli náhodou nedělají chlebíčky sezo. Poslední otázku našeho dnešního pořadu. Ostatním se omlouvám, že to nevíde, ale bylo jich tady nakonec hodně. Nestíhneme všechny. Dobrý večer. Jaký má názor pan Bašta na to, že bychom měli přijímat ruské uprchlíky utíkající před mobilizací? Já osobně si myslím, že by to mohlo tady vyvolat občanské nepokoje. Ale na druhou stranu, když se přijímali Ukrajinci, proč by se nemohli přijímat i Rusové? Děkuji, Michaela Změlnická. A ještě dodatek. Přeji panu Baštovi, aby ustál předvolební debaty proti lidem, které bude podporovat pětipitomec, píše Michaela Změlnická. Děkuju. Takže ta první věc, která se týká těch lidí, kteří se vyhýbají mobilizaci, no to jako většina těch ukrajinských mužských, který je tady, jsou taky, že jo, takže jako pokud jsme přijímali ty Ukrajince, tak by jsme tak, v tomto ohledu neměli diskriminovat. Ale to se bude. A nebo nebrat nikoho, kdo podléhá vojenské povinnosti ve své vlasti. Jinak tady nám Jirka z Pardubic poslal upozornění, že ty Navy Seals působí i například s miniponorkami vypouštěnými z mateřské velké ponorky. Jo? Jo. Takže, no. Tak asi. Takže, pane Bašto, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Volby, prezidentské volby jsou až příští rok v lednu, takže se tady ještě uslyšíme víckrát. A tak vám přeju hlavně teda, hlavně hodně zdraví a dobrých nervů, protože to budete obojí moc potřebovat. Když vidím ty nenávistné a stále se stupňující nenávistné projevy vůči SPD, tak jsem si kolikrát tak říkám, jak ti lidé jsou hrozně zapomnětliví. Oni tady vidí člověka, který tady je jednou, dvakrát, nic o něm nevědí a už je to mesiáš. A tady je parta lidí, kteří roky a roky pracují, co mohou, v té sněmovně proti tomu, aby byli okrádáni ti týž lidé. A oni teďka na ty též lidi nadávají a kydají na ně hnůj. Já to nechápu, pane Bašto. A právě proto vám přeju hodně silný nervy. Jo, ale jako já, jak víte, tak mám někdy ta ústa proříznutá dost. Je to někdy potřeba. Je to, někdy, je to potřeba. Někdy potřeba. Takže ještě jednou díky moc. Za spoustu životních zkušeností, který nikdo z těch ostatních kandidátů nemá. To je taky pravda.
Ještě jednou děkuju, že jste si nás měl čas. Pozdravujte manželku. Vyřídím. A já si když tak se Soně zavolá, jaký je karstou houby tam u vás. Jako vzteklý. A chtělo by to, než začne mrznout. Tak já řeknu, Soně, rostou, aby... rostou a to je jedna věc. A druhá věc je, tím jak je chladno, tak všechny ty bedlobytky a takovýhle potvory jako nelítají, takže houby nejsou červené. Nejsou, no. Já to hned řeknu Soně, aby zavolala Daře, protože ona je závášnivá houbaška na rozdíl ode mě, takže díky za informaci. Jo, fajn. Fajn, takže všech držíme pěstí a dobrou noc dneska už. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s kandidátem na prezidenta a poslancem SPD Jaroslavem Baštou. A já se s vámi loučím. No a protože je dneska čtvrtek, tak zítra tady bude Zdeněk Chytrá. No a já se ozvu až v neděli při svých pravidelných čteních, tedy čtení knihy Rudolfa Luskače Odkaslovce Tajgy. Je to skvěle napsaná kniha o přírodě, kterou miluju. A potom bude další díl Nejstarší říši světa. Ode mě to je všechno a přeji za prvé hezkou dobrou noc a za druhé krásný, pokud možno sluný víkend.